Lindži, já ti moc gratuluju, tvoje jméno figuruje v nominaci na zápasy baráže o mistrovství světa. Jak se cítíš teď pár minut po nominaci? Já jsem obrovsky šťastný, je to pro mě fakt jako obrovský sen, protože každý fotbalista si chce jednou prostě navlít ten reprezentační dres toho Lva, takže já si to nesmírně vážím a šel jsem si za tím a pomohli mi vlastně dobré výkony ve Slavii a i ty góly, takže já jsem moc rád a téhle nominaci si strašně vážím a doufám, že postupíme na mistrovství světa. Rešto, ty jsi to zmínil, ty výborný individuální výkony, 12 branek napříč soutěžemi v letošní sezóně, tak je to taková třešinka i tahle nominace? Tak asi jo, vlastně to nejdůležitější sraz teď, protože je to vlastně boj o mistrovství světa, takže určitě ty góly k tomu aj pomohly k té nominaci a doufám, že tu svoji formu, co mám teď, tak potvrdím v reprezentaci. Jsi rád, že i spolu s tebou jsou v nominaci Stálice, Tomáš Oleš, Lukáš Masopus, další kluci připraveni jako náhradníci, že tam budeš jako doma spousta i bývalých slávistů? Tak 100% jsem za to rád. Myslím si, že mi pomůžou se adaptovat tam do nároďáku, ale já tam znám spoustu kluků a věřím, že to bude super, jsou fajn a věřím, že to zvládneme a že se tam budu cítit dobře. Jak těžký zápas čekáš? Národní tým se utká v tom prvním kole baráže se Švédskem na jejich půdě. No tak čekám obrovský těžký zápas, protože Švédové jsou výborní fotbalisti a budou hrát doma, takže fanoušci poženou. Mají tam skvělé individuality, ale říkám, musíme si jít za vítězstvím, aby jsme potom odcestovali do Polska a tam se o ten postup porvali. Teď jsme řešili reprezentaci, ale zároveň dnes Slávie odjíždí na důležitou odvetu osmifinále Evropské konferenční ligy do St. Poltenu, kde se utká s Lincem. Náskok 4-1. Asi můžeme být právě optimističtí. Tak 100% můžeme být optimističtí. Je to 3-0, ale říkám, zápas začíná za stavu 0-0 a my tam nesmíme přijet ten výsledek nějak bránit, nebo prostě to by se nám vymstilo a musíme hrát aktivně dopředu a nejlépe dát prvního góla a ten zápas zvládnout. Ty jsi měl v těch uplynulých dnech, týdnu trošku zdravotní komplikace, jak jsi na tom? Tak měl jsem lehkou výrozku, teď už to můžu říct, takže chyběl jsem jeden zápas, teď jsem se trošku rozdychával v Liberci, ale už jsem 100% připravený a věřím, že do zápasu naskočím. Ten zápas se nehraje na domácím stadionu Linci, oni staví nový stadion, nýbrž St. Poltenu, takový útulný stánek, plánuje tam dorazit dost fanoušků Slávie, tak to asi pomůže, možná vytvoří takovou v uvozovkách domácí kulisu. No tak 100% si myslím, že pro Linz to určitě výhoda nebude, protože nebudou hrát doma, ale i tak si myslím, že tam budou mít více fanoušků, ale je to vlastně tady za hranicema, je to kousek, takže si myslím, že nás přijede podpořit hodně lidí a bude to fajn atmosféra.